Pražské vodovody a kanalizace připravili pro fanoušky vodárenské historie Den otevřených dveří v Muzeu pražského vodárenství v Podolské vodárně. Uskuteční se v sobotu 15. října od 9 do 17 hodin. K vidění bude například část hradního vodovodu z doby Rudolfa II. Či model čerpacího soustrojí s rukou českého vynálezce Josefa Boška. Máme tam úžasné exponáty od atnického potrubí přes historické věci z 18. a 19. století. Pro děti máme připravenou interaktivní tabuli, kde můžou se seznámit s koloběhem vody. Historie Muzea pražského vodárenství sahá až do roku 1952, kdy první návštěvníci zamířili do suterénních prostor v tehdejším sídle pražských vodáren na Národní třídě. Do areálu vodárny v Podolí se přestěhovalo v roce 1996. O rok později byla expozice s výstavní plochou o rozloze 800 metrů čtverečních s depozitáři a přednáškovým sálem slavnostně otevřena. V rámci dne otevřených dveří je pro návštěvníky připraveno několik prohlídkových časů. Máme připraveno 8 prohlídek, první začíná v 9 hodin ráno, poslední v 17 hodin odpoledne. Na tu akci je nutná rezervace na našich stránkách pvk.cz. Ta kapacita je omezená, na jednu prohlídku bude moci maximálně 40 osob. Registrace probíhají od pondělí 26. září a vstup na akci je tradičně zdarma. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.